Dobrý večer, já se jmenuji Diana Pavliuk, jsem dětská klinická psycholožka, behaviorální analytička z učení zábavou a vítejte v naší dnešní kecárně a mám tu čest vám představit dnešního hosta, paní Marii Jonasovou. A paní Marie, předávám vám slovo, povězte nám něco o sobě. Hezký dobrý večer všem. Vidím tady některé známé tváře, takže moc je zdravím. Moje jméno je teda Marie Jonasová a jsem maminka 2 dětí, 2 kluků, 8 a 9. Mladší má diagnózu dětský autismus, starší má Aspergerův syndrom, což je taková ta lehčí verze v rámci toho spektra. Já sama do toho jsem pracující matkou, ale je pravda, že jsem si našla práci, která je ochotná akceptovat nějakou moji flexibilitu a v dnešní době to probíhá tak, že mám zhruba 3 dny home office a 2 dny jsem fyzicky v práci. Jinak mojím oborem je marketing a komunikace, to je to, čím se živím a co dělám a tak trošku to vlastně souvisí i s tím, co dělám tady dneska. Tak já vám moc krát děkuju. A chci vás požádat, pokud v průběhu o vás jako diváky budou napadat nějaké dotazy, pište do chatu, popřípadě zůstaňte připojení a asi po 50 minutách dáme prostor na vaše dotazy, takže si budete moci případně odemknout mikrofon a kdo se nestydí, tak si zapnout i kameru a položit dotaz. Paní Marie, chci se zeptat, kdy jste se poprvé setkala s poruchami autistického spektra? No, ke mně autismus došel až s mým mladším synem, v podstatě až v době, kdy jsme dostali přímou diagnózu, to znamená někdy v 3,5 letech, ve 4 letech. Do té doby jsme považovali za naše dítě mírně opožděné. Jeho primárním problémem byla neverbálnost, čili žádná verbální komunikace. A díky nějaké diagnostice v Brně, kde jsme získali opravdu velmi komplexní pohled během několika denního pobytu, tak tam jsme vlastně poprvé slyšela tu diagnózu autismus, co to znamená, a pak už mě to vlastně pronásledovalo i nadále. A vy jste říkala, když jsme se setkávali před dnešním rozhovorem, že vlastně Vilemovi byly 4 roky, když jste se dozvěděli diagnózu. Jaké to pro vás jako pro rodiče bylo? Tak to asi nepopsatelný pocit, to ještě jako teď, když jako vůbec na to mám pomyslet, tak to ve mně jako nezbuzuje vůbec žádné příjemné dojmy. Jak jsem zmínila, my jsme tu diagnózu získali díky nám doporučené klinice Logo v Brně, která, pokud vím, dodnes dělá takové 5denní pobyty pro rodiče s dětmi. A v rámci toho 5denního pobytu se vlastně setkáváte s psychologem, s psychiatrem, s neurologem, s ergoterapeutem a s logopedem, s některými z nich opakovaně. A tito lidé vlastně po těch 5 dnech se společně sejdou, udělají také koncilium a dají vám potom vlastně to jejich rezime, jak oni to vidí v nějaké papírové podobě. Takže těch 5 dní vůbec to jako kdyby poslouchat samo o sobě bylo velmi náročné. Tady se jako nedá hovořit o tom, že by se jako člověk v tu chvíli s něčím vypořádával, to je spíš jako obrovský nával emocí, že vlastně to, co jste jako dlouhou dobu nechtěli nějak slyšet a možná akceptovat, tak je vlastně realitou. Takže to bylo opravdu velmi drsné. Já jsem byla se synem tehdy ještě sama, takže to probuzení bylo jako velmi, velmi nepříjemné. A je pravda, že ty pocity jako potom ještě pokračovaly určitě delší dobu, ale v tu danou chvíli to bylo velmi těžké. A co vám pomohlo postupně s vyrovnáváním se s diagnózou autismu u Vilema? No, ze začátku to bylo spíš tak, že jsem se snažila od toho různě odcházet, hlavně do nějakého pracovního světa. Byla doba, kdy jsem opravdu nechávala to dítě třeba 8 hodin ve školce a věnovala jsem se té práci a pak vlastně už ten čas strávený s tím dítětem byl mnohem menší a nějak s tou situací, která existovala. Pak se nám ale podařilo vlastně objevit 2 odborníky, kteří mi do značné míry otevřeli jako kdyby oči a představili mi tu komplexnost toho problému a hlavně mi ukázali, jak moc důležitá je celá jako moje angažovanost jako rodiče a převzetí té role toho rodiče v tu danou chvíli.
A to byla vlastně, jak jsme se spolu bavili, paní Miková z Ela Consulting a byla to vlastně paní Vočková jako ABA terapeut. A tihle dva lidé vlastně tou postupnou systematickou práci a odhalování zaprvé toho, co se děje po fyziologické stránce a po té mentální stránce vlastně začali dávat dohromady pro mě tu cestu toho, jak mám vlastně jít a jak mám vůbec jako s tím dítětem pracovat. Mhm. Takže vy jste najednou získala takový směr, co se s tím všechno dá dělat. Mhm. A jak jste se vůbec dostali k paní Míkové do Ela Consulting? Tak paní Víkové mě paradoxně dotáhl můj manžel a vždycky, když se mě někdo zeptá, jak jsme ji našli, tak ji našel úplně jednoduše jako na internetu, zřejmě do seznamu prostě zadával nějaká klíčová slova a paní Míková mu tam vyskočila. A ona ho tehdy oslovila hlavně proto, že ona sama má 2 autistické děti, se kterými vlastně díky ním se začala velmi intenzivně vzdělávat a stávat se vlastně odborníkem a profesionálem v té oblasti. A podařilo se jí ty děti z toho tou terapeutickou částí vlastně do značné míry dostat a dnes jsou na normální škole, jsou schopní se normálně zařadit do společnosti a nemají žádné jako třeba verbální nebo takové ty klasické viditelné projevy autismu, bych to řekla. Takže vlastně toho oslovilo a trvalo mu asi půl roku, než mě svědčil, aby jsme tam potom šli a zaplať pánbu za to, že se mu to podařilo, protože to bylo opravdu velmi stěžejní. Takže slyším, jak role tatínka je extrémně důležitá, aby byl taky aktivním rodičem hledajícím cestu. Tak ho velmi pozdravujte. A kolik bylo vůbec Vilémovi v době, kdy jste se dostali k paní Míkové? Je to zhruba 2 roky, takže někdy 6 let, něco málo před 6. rokem. A když jsme se společně bavili a před dnešním setkáním, vy jste říkala, že vlastně Vilém chodil do nějaké dětské skupinky nebo jesliček od 2,5 let a pak nastoupil do mateřské školy speciální a vy jste říkala, že ty první 2 roky docházky a vlastně ten vývoj nějak jako se moc neposouval a stagnoval a že to byla součást toho, jak jste hledali cestu kam dál. A chci se zeptat, jak vypadal jídelníček Viléma předtím, než jste se dostali k paní Míkové? Klasické vysoce vybíravé dítě s velmi omezeným spektrem jídel. Řekla bych, že to byla primárně krupicová kaše s kakaem, hranolky, párky, takové samé zdravé pochutiny. Ze zeleniny to, pokud se nemýlím, nebylo skoro nic. Jediné, co vlastně nějakým způsobem zachraňovalo tu situaci, bylo, že byl vždycky polívkový, takže většina typů polévek se do něho dala dostat, a to některé i s nějakým masem, ale v podstatě to byla vysoce bezbílkovinná strava, založena na čistě sacharidech a vlastně neměli jsme jako žádné metody na to, jak bychom to dítě motivovali vůbec jako jíst vlastně něco jiného. Takže velmi úzkoprofilová strava, většinou bez bílkovin, s velmi nízkým zeleninovým základem, čistě sacharidová. Jak vůbec to vyšetření v Ela Consulting probíhalo? Vstupní vyšetření obsahuje vlastně vyšetření ze stolice, kdy se řeší vůbec propustnost střeva a jeho vlastně stav, do jaké míry dokáže vůbec ty živiny zpracovávat a vlastně posílat do toho těla či neposílat. Takže to je vlastně součást toho. My jsme tam, myslím, měli potom i nějaké krevní rozbory, takže byl toho dost výrazný krevní rozbor biochemie, ale již už s velmi specifickými parametry, které vlastně paní Míková vyhledává v rámci toho, když ví, že se jedná o nějakou diagnózu. A pokud vím, tak jsme byli ještě na vyšetření moči, na opioidní peptidy, což jsou vlastně toxické látky, které nemají v těle nic dělat a řeší se vlastně jejich hladina a jsou spojené s tím, jakým způsobem dokáže tělo rozkládat cukry. A co bylo výstupem vlastně z těch všech rozborů a praktickým doporučením pro vás na začátku vaší spolupráce? To bylo hlavně to byl obrovský přísun informací
úplně zase z jinačího jako kdyby soudku, velmi odborně a vědecky interpretovaných nám jako naprostým laikům a rodičům. Takže pokud vím, tak první setkání trvalo asi 4 nebo 5 hodin, bylo velmi, velmi intenzivní, co se týče hlavně příjmu informací. A bylo velmi těžké je vůbec nějakým způsobem zpracovat, protože to bylo opět velmi, velmi depresivní pro nás jako pro rodiče, protože součástí té změny a toho doporučení byla změna jídelníčku. A to dost dramatické. A ve chvíli, kdy už to dítě skoro nic nejedlo. Takže jak když jsem ty informace vůbec vnímala, tak já jsem říkala, ona se asi úplně zbláznila, to dítě už tak nic nejí a ona po mně chce, ať ještě dál jsem vyhraněná vůči tomu, co mu vůbec budu dávat. Takže řekla bych, že to první setkání bylo takové jako pro mě velmi rozporuplné, protože jsem vlastně v tu chvíli vůbec nevěděla, jak se s tím mám poprat, co s tím budu dělat, a jak vůbec všechny ty informace, které k nám přišly, zpracovat. Co vám pomohlo se vůbec na tu cestu vydat? No, asi motivace něco změnit, protože i v rámci partnerského života bylo jasné, že dochází k nějaké výrazné stagnaci toho dítěte, že ty 2 roky ve speciální školce nic dramatického nezměnili a nepomohli nám nijak s tím, aby se to dítě rozvinulo. Takže vlastně ta systematická stagnace byla pro nás jasným signálem toho, že pokud s tím nebudeme něco dělat a nebudeme dál vlastně se my jako rodiče snažit, tak se asi zřejmě jako nic dramatického nestane a nezmění. Takže ta stagnace, vlastně vůbec to převzetí té role nás jako těch, kteří musíme být profesionálové a začít se jako opravdu intenzivně řešit a vzdělávat, co s tím dítětem vůbec jako máme dělat a tyhle informace potom předávat dále, tak to asi bylo to jako nejstěžejnější. A co vám pomáhalo při změně jídelníčka, Vilema? Tak teď mě zrovna úplně nic nenapadá, jo. Jediné, co bylo, tak to byla taková jako klasická snaha to nějak obejít, to znamená pokusit se to, co jí, začít postupně modifikovat. Takže jsem začala prostě 2/3 byla krupice a třeba 15% z toho byla, nevím, madlová mouka, jo, nebo nějaká kaše bezlepkového charakteru, kterou jsem tam mohla přidávat. A vlastně takhle jsem se snažila postupně ty ingredience, které tam nepatřily, vytlačovat těmi, které tam jako kdyby patří. A my jsme měli vlastně v rámci těch, jako kdyby, on totiž nemá Vilém úplně alergii jako kdyby na lepek a na kasein, ale jsou to vysoce dráždivé látky, které prostě v tom těle nijak vlastně nepomáhají a naopak jako kdyby můžou, nebo jednoznačně stěžují ty stavy těch dětí. Takže my jsme vlastně začali, díky tomu, že jsme to takhle jako začali vytěsňovat, vidět velice rychle efekt na tom dítěti, které se začalo sklidňovat, bylo více s námi, přestaly ty šílené prostě ADHD projevy, typu kdy nám lezl po nábytku, prostě skákal z toho nábytku obsesivně dookola, bez toho, že bychom jako byli schopni takým způsobem jako kdyby kontrolovat. Takže když začaly tyhle stavy postupně vlastně mizet, anebo se jako eliminovali značně, tak vlastně o to větší potom byla ta motivace v tom celém programu pokračovat, tak jak byl nastavený. Byť to bylo velmi, velmi těžké si to jako kdyby přepnout, ale spíše přepnout jako kdyby u mě jako u rodiče v hlavě, než jako kdyby, že by to byl problém úplně toho dítěte. A co mě velmi zaujalo, vy jste říkala, že jste se dopracovali dokonce do bezlepkové strouhanky. Kdyby jenom do bezlepkové strouhanky, tak by to bylo jako kdyby super. Ale my jsme měli už předtím, než jsme přišli k paní Míkové, tak jsme měli, protože Vilém trpěl velmi těžkými ekzémy, tak jsme už vlastně v té době byli v péči alergologa a v rámci těch vyšetření jsme měli nějaké základní imunologické testy, kde mu vyšla extrémně silná alergie na kukuřici. Takže my, když jsme vlastně začali zjišťovat, co je součástí bezlepkové stravy a těch jednotlivých bezlepkových surovin, tak vlastně většina těch, která se dala běžně koupit,
obsahovala kukuřičný škrob či přímo kukuřičnou mouku. Takže já jsem musela vlastně být ještě mnohem víc striktnější a mnohem lépe číst v podstatě všechny obaly, abych do něho nedostávala právě tu potravinu, na kterou měl alergii. Nebylo to tak, že by po kukuřici jako opuchnul, jo, nebo by měl nějaký šílený záchvat, ale projevuje se to u něho s jakýmsi asi 24-hodinovým zpožděním v jednoznačných reakcích na kůži ve velmi zhoršeném ekzému na těch klasických partích. A když jste měli jídelníček, měnil se jídelníček jenom Vilemovi anebo celé rodině? Zatím se stále daří držet rodinu i v nějaké té lepkové verzi, byť to asi není úplně ideální model, bylo by lepší, kdyby do toho šlápli všichni stejně, takže je to zatím takový kompromis. Nahradili jsme vlastně většinu mouky pro nás, pro všechny, nějakou jinačí variantou. A vlastně co se týče třeba nudlí, tak jako nudle vaříme Vilemkovi zvlášť, ten má jako bezlepkové, my ostatní si vaříme klasické, takže je to zatím stále tak jako kdyby na půlce cesty a ku podivu to jako funguje. Prima. A za jak dlouho po úpravě jídelníčku u Vilema jste začali pozorovat změny v chování? Jak jste říkala, že přestal skákat po nábytku a vůbec zacyklený ve svých repetitivních činnostech? Ono, ty dílčí změny šly opravdu velice rychle, ale ráda bych řekla, že to nebylo jenom úpravou jídelníčku, ale bylo to doplněné o nějaký terapeutický plán s různými doplňky stravy, ať už vitaminovými či minerálními. Takže jako kdyby bylo to jako kdyby, protože jsem slyšela od celé řady rodičů, že přešli na bezlepek a třeba nemělo to takový efekt, nebo třeba to mělo jenom ze začátku efekt a pak už jim to třeba nefungovalo, tak od toho odešli. Takže bych řekla, že u ní je to více opravdu vědecky pod kontrolou a chodí se na pravidelné kontroly a zjišťuje se neustále ten stav a snaží se vlastně optimalizovat ten terapeutický plán tak, aby to bylo v tu danou chvíli efektivní vůči tomu, v jakém tom stavu to dítě je. Nicméně ten efekt pro nás byl opravdu velmi rychlý. Já si myslím, že to byl měsíc, 2 v nějakém relativně už potom striktnějším režimu, byť ze začátku jako hodně s mlékem, protože jsem moc neměla zkušenosti s takovými jako s mandlovými mléky, jo, a takhle ono úplně, ta chuť jako není to též a není s tím ani stejná práce, ale jako postupně se to podařilo přejet i jako kdyby úplně i mimo to mléko. Nebo třeba jenom s vysokou procentní šlahačkou. Takže jako kdyby ten efekt byl opravdu velmi rychlý, bylo to podle mě 2 měsíce a prostě to dítě se projevovalo jinak, bylo více s námi, přestaly tady tyhle šílené ADHD projevy a my jsme to asi měli i víc jako kdyby pod kontrolou, protože ve většině případů, kdy naše dítě nemělo jako dobrou náladu a bylo značně rozmrzelé, tak to bylo v důsledku hladu. A je to samozřejmě spojené i s tím, jakou tu stravu jedl. Pokud byla vysokosacharidová, tak to vždycky samozřejmě vyletí nahoru, pak to jde prudce dolů a to dítě je v totálním regresu a vy vlastně v tu chvíli nevíte úplně, co se děje. Takže i to hlídání toho, aby to dítě tu stravu dostávalo v těch pravidelných intervalech tak, aby k té regresi vůbec nedocházelo a to dítě vlastně bylo v tom relativním neustále, v té relativní neustále pohodě, tak i to je jako vlastně na tom celém to důležité. Že vám se podařilo Vilema vyladit i co se týče nálady v průběhu dne, tím, že teď nemáte glykemické špičky? To bylo jako ze začátku, ale pořád se na tom pracuje, protože to samozřejmě nemá spojitost čistě jenom s cukrem, ale vůbec jako kdyby s tou funkcí toho metabolismu. A vzhledem k tomu, že u něho ze začátku opravdu neideálně probíhalo to štěpení těch cukrů a měnili se v těle na toxiny místo na to, na co by se měli vlastně měnit, tak opravdu bylo to třeba jako trošičku komplexněji pojmout a až bych řekla, že zhruba toho půl roku posledního se opravdu podařilo to dítě po nějaké 1,5 roku práci a to nejenom paní Mikové, ale i právě paní Vlčkové jako ABA terapeutky to dítě dostat do nějakého relativně stabilizovaného stavu, kdy právě nedochází tady k těm jako kdyby sezónním výkyvům nálad, bych řekla. A chci se zeptat, jak jste řešili třeba o změnu stravování ve školce? Ve školce jsme to ještě neřešili. Nebo takhle, řešili jsme to asi posledního půl roku předtím, než Vilém ze školky odcházel a přecházel vlastně do školy.
Řešili jsme to většinou takovým nějakým jako kompromisem, on stejně ve školce většinou moc toho nepojedl a většinou to byla jenom polévka, takže jsme vlastně potom dodávali vlastní svačinu, která byla bezlepková a polévku jsme většinou nechávali tu lepkovou v rámci toho, co byla ta školka schopná jako kdyby zvládnout. Naštěstí náš kolek, na kterou teďka přešel, tak spolupracuje s nějakou jako vlastně větší dodavatelskou firmou obědů a ti už jsou schopni dneska dělat i bezlepkové porce. Takže Vilda vlastně dostává speciální oběd, který je bezlepkový. Tak to je výborná zpráva. Taky z toho máme velkou radost, že se to podařilo, protože jsem tomu jako z začátku vůbec nevěřila a byly prostě ve hře různé varianty typu, že budeme v nějakém ešusu nosit aspoň polévku, jo, kterou oni tam prostě v mikrovlnce třeba ohřejou, nebo prostě nějakou formu nějakého obědu. Asi to taky je řešitelné a vím, že právě třeba paní Míková říkala, že to takhle dělala, že vlastně dodávala do toho školského prostředí pouze potraviny, které ona vlastně vytvořila a věděla, že v nich jako není ten lepek opravdu jako kdyby obsažen. Takže lze ledasco, záleží to vždycky na těch možnostech toho rodiče a pokud to šlo vyřešit takhle takovou oklíkou a vlastně trochu ulehčení tomu rodiči, tak to bylo jako 2 v 1. Výborně. A jak jste se vůbec dozvěděla o možnosti spolupráce s behaviorální analytičkou Veronikou Valčkovou v jejím ostravském ABA centru TEDIRO? Tak paní Vočkovou jsem dostala doporučenou od paní Míkové, takže to bylo vlastně v návaznosti na tuto spolupráci, protože paní Míková měla bohaté zkušenosti s ABA terapií v Americe, kde velmi dlouho se svými dětmi žila. A tam je vlastně ABA jde vlastně z veřejného zdravotnictví, takže ona byla schopná až 5krát v týdnu docházet na terapii a vlastně individuálně s tím dítětem pracovat. Takže ona s tím měla bohaté zkušenosti, proto vlastně při těch konzultacích doporučovala nám prostě ty lokální ABA terapeuty, včetně paní Vočkové. Takže vlastně na jejím základě jsem potom já kontaktovala paní Vočkovou a začala nějak ta spolupráce. A v čem spolupráce s behaviorální analytičkou pro vás jako pro mámu byla důležitá? Ze začátku to byla hlavně psychologická podpora pro mě. Vidět to jako kdyby paradoxní, protože to vlastně, proč vlastně jsem jí platila, byla ta individuální terapie s tím dítětem, ale ona většinou byla schopná se uvolnit z toho svého času, kdy se nějaká terapeutka starala o to dítě a vlastně dávat mě tu nutnou poradenskou vlastně radu. A ona byla vždycky schopná mi odpovědět na všechny problémové situace, které jsem běžně v tom životě s tím dítětem řešila, jo? Nebo kdykoliv jsem přišla a řekla jsem, tak stalo se tohleto a ona okamžitě na to měla vždycky reakci, jakým způsobem bych to měla s tím dítětem řešit, anebo jsme to přímo v rámci těch terapií začali nějak nacvičovat, abych jako kdyby já byla schopná s tím dítětem pracovat. Takže pro mě to bylo primárně kromě toho, že jako geniálně začali pracovat s mým dítětem, že vlastně začali pracovat se mnou jako s rodičem, jako s tím tahounem vlastně té práce a vůbec to párování s tím dítětem, protože tím, jak Vilém prostě nemluvil, tak to bylo velmi často čistě jenom o očním kontaktu, takže jsme si jako jenom tak vyčetli to nejdůležitější, co jsme jako si potřebovali v tu danou chvíli říct, ale pro něho, pokud něco nechtěl, tak to znamenalo řev, protože to prostě žádným jiným způsobem neuměl vyjádřit. A ona byla vlastně první, která kromě nějakého boxu, o kterém jsem do té doby slyšela, ale nikdy v životě mě s ním nikdo nenaučil pracovat. Několikrát jsem ho měla doma, ale prostě v jeho případě to vůbec jako kdyby nefungovalo, to se vůbec nesetkávalo s tou odezvou, kterou to mělo mít. A ona byla první, která přišla s nějakým prostě mandy, s nějakým základním znakovým systémem, který jsme se mohli prostě začít s Vilemem společně učit a vlastně začít si nějakým způsobem vůbec navazovat tu jako komunikaci v tom pravém slova smyslu, nejenom, že já komunikuju vůči němu, ale on taky komunikuje nějakým způsobem vůči mně. Takže to jako bylo naprosto stěžení, že byla paní Bočková tehdy jako kdyby v rámci těch terapií schopná dát tu podporu mě jako rodiči a začala mě vlastně vést v tom vůbec, jak s tím dítětem pracovat. Že vám ukázala směr, co je možné? Nejenom, co je možné, jako vůbec, co bych jako měla s tím dítětem dělat, protože standardně prostě u těch, nebo aspoň moje zkušenost tak hovoří, je, že na ty autisty nefungují úplně ty standardní rodičovské metody, tak jak je, jako kdyby známe my, bez těch jako kdyby poruch třeba ze svého vlastního dětství. Takže jako kdyby já mám tendenci vlastně aplikovat stejnou metodiku na svoje děti, ale tyhle věci na Vilema vůbec nefungovaly. Prostě on na to vůbec nereagoval, nebo na to reagoval negativně. A tam vlastně vůbec nedocházelo k tomu prolnutí v rámci toho, řekněme, učení nebo nějakého rozvoje. On na žádnou hračku nereagoval.
obsesivně šel jenom po telefonu, takže my jsme vlastně spolu nemohli vůbec jako nějak navázat ten kontakt tak, aby jsme vůbec nějakou hru mohli rozvíjet. A to je to, co vlastně začala dělat ta ABBA. Pomáhala mi rozvinout to dítě tady v rámci těch individuálních terapií, hlavně co se týče imitace a nějaké hry, aby to nebylo prostě obsesivně jenom mobil, nebo prostě když má nějakou hračku a vezmete mu ji, tak ji okamžitě kravál, nějaké změně místností, aby to dítě prostě nebylo fixované pořád obsesivně na to svoje chování nebo na tu svoji potřebu, kterou v tu danou chvíli měl. Ale rozvíjeli tu jeho hru, rozvíjeli imitaci, která prostě u něho byla totálně nefunkční. To byla naprosto nefunkční imitace a díky tomu vlastně měl veškeré ty handicapy, které měl. Díky tomu, že se to podařilo po nějakém rok a půl práce opravdu jako kdyby rozjet, tak on dneska dokáže velmi, velmi dobře i bez té funkční verbální stránky fungovat. A vy jste říkala, že vlastně vaše cesta nebyl VOX, výjmenný obrázkový komunikační systém, ale znakování, které jste se učili v centru TEDIRO. A jak dlouho trvalo, než Vilém začal sám bez cizí pomoci správně používat znaky k tomu, aby si třeba o něco požádal? Já si myslím, že tak rok. Pro mě jako kdyby funkčně doma, to bylo jako hodně dlouho. Na to, abych jako vůbec viděla, že to dítě to dělá. On se vlastně neučil naštěstí jeden základní znak a to bylo ne. Takže vlastně místo slova dělal vlastně takhle, jako kdyby ne, což bylo velmi, velmi důležitý znak, protože tím pádem dokázal jako funkčně říct, co vlastně vůbec nechce, protože do té doby nic dalšího, jako kdyby kromě hřevu neměl. Takže pro mě to funkční zasazování do toho, aniž bych já to v něm musela motivovat, jo, abych já prostě ukazovala nějaké obrázky nebo nějakým způsobem ho motivovala k tomu, aby ten znak ukázal. Tak než jsem to vlastně začala vnímat, že to jako kdyby funkčně používat, tak pro mě to bylo opravdu zhruba rok. Jste velmi úctyhodná, že jste vydržela, protože vím, že když já jsem s Abou začínala a trvala třeba 3 měsíce u prvního chlapce, než začal používat samostatně správně znaky, tak mi to přišla extrémně dlouhá doba, než přišli další chlapci, kde to trvalo třeba i 13 měsíců. A vím, že pro rodiče bývá hrozně těžký u toho vydržet a vlastně jako nepřestat. Co pomohlo vám? No, já jsem to jako neměla ani doma lehké, manžel tomu jako kdyby taky moc úplně jako nevěřil, jsem měla pocit, protože tady několikrát byl se na tu terapii podívat, takže asi jako kdyby, já jsem prostě do toho vložila tu naději, s tím, že jsem viděla, že s tím dítětem jako opravdu umí pracovat úplně jinak, než jsem na to byla jako zvyklá. A to asi byla jako ten největší hnací motor. Byť opravdu ze začátku ABBA vypadá jako hraní s dítětem, teď v první 3 měsíce to prostě jako nevidíte v tom úplně ten efekt, který od toho asi zřejmě jako očekáváte, když jako poprvé s tím přijdete k tomu ABBA terapeutovi. Takže opravdu ze začátku to vypadá jako jedna velká hra, ale tím, že jsem vlastně mi to paní Vočková neustále jako kdyby vysvětlovala to, co tady dělá a měla jsem od ní tu zpětnou vazbu vlastně okamžitě, tak jako neměla jsem důvod tomu nevěřit, že se to nebude dařit. Nebudu se vůbec bavit o tom, že tady sbírají nějaká data, nějaké statistiky, z toho já jsem tady byla úplně jako výříkově vidění, jak se tady počítají prostě kolikrát jako tu věc zvládl nebo nezvládl, když jsem potom začala vidět ty statistické údaje, tak to už je jako opravdu hodně pokročilá záležitost, se kterou tady jako v českém, myslím, měřítku jako nikdo moc nepracuje a nikdo to moc jako ani z těch rodičů nezná v té zpětné vazbě. Takže díky té intenzivní zpětné vazbě po každé terapii a třeba i během terapii od paní Vočkové, tak vlastně ta důvěra ve mě jako pořád byla a neměla jsem důvod toho nechat. A v tu chvíli jsem byla velmi namotivovaná pro to, aby v tom pokračovala. Jak často vlastně Vilém chodí do centra TEDIRO? Chodíme, bych řekla, skoro od začátku 3krát týdně, myslím, že za začátku to bylo 2krát týdně, ale pak po velmi krátké době jsme naskočili na ten 3 dny režim v týdnu. Z začátku to bylo 1,5 hodiny a po nějaké rozumné době, teď asi si úplně nespomenu, jak dlouho to bylo, myslím si, že to bylo minimálně 3/4, možná půl roku, 3/4 roku, než jsem vlastně dostala informaci, že je možné vlastně to prodloužit, že už to vlastně ten Vilém vydrží a zvládne s nimi ty 2 hodiny pracovat. A dneska chodíme 3krát týdně na 2 hodiny tady na terapie.
Chci se zeptat, kolik bylo Vilémovi, když jste vůbec s Abou začínali? No, zhruba 6,5 roku, protože 6 někdy v těch 6 a něco jsme, nebo těsně před 6. rokem jsme začali chodit k paní Mikové a trvalo to, myslím, 4 měsíce nebo 5 měsíců, než jsem začala s paní Vlčkovou spolupracovat. Takže bylo to zhruba v těch 6 letech. Dneska to bude skoro 2 roky. Skoro 2 roky. Jak dlouho vám trvalo, než jste začali přenášet postupy a práce s Vilémem z Tediro do domácího prostředí? Dlouho. Dlouho, protože tím, jak Vilém neměl vybudované některé ty základní dovednosti typu imitace, tak byť jsem vlastně viděla některé ty věci v centru, jak je dělají, tak doma jsem nebyla schopná je úplně přenášet. A samozřejmě, že jsem si v nich jako nevěřila, ani jsem v nich nebyla nějakým jako kdyby způsobem školena. Ale pak, když jsem viděla, jak ten Vilém se vlastně rozvíjí a je více se mnou, má více tendenci se mnou komunikovat, máme nějaký základní znakový systém, který si vyměňujeme, tak vlastně postupně jsem začala i já přecházet na to, že jsem schopna to funkčně přenést do toho domácího prostředí a že jsem schopna vlastně to dělat také. Takže myslím si, že jsem úplně Vlčkové zhruba 2 roky, ale myslím si, že tak ten přenos začal tak před půl rokem. Aspoň jako z mé strany nějaký jako intenzivnější. A jak je na tom Vilém komunikačně nyní? Tak je stále jako kdyby neverbální, to znamená, že řeč mu zatím nenaskočila. Nicméně máme dneska nějakých ve vyšších desítkách znaků na to, na co potřebujeme se domluvit. Neustále se to díky spolupráci v rámci terapii vlastně rozvíjí. Takže dneska opravdu Vilda si dokáže zaznakovat o to, o co potřebuje. Já už víceméně znakuju i nějaké základní činnosti, které budeme dělat, abych mu vlastně ukázala, že kam vůbec jede, nebo co se bude v následující chvíli dít. A to se jako kdyby velmi, velmi osvědčilo, protože jsme měli z začátku třeba problémy, když jsme jeli do školy, tak já jsem třeba žádný funkční znak nepoužila, nebo jsem nepoužila žádný vizuál a bylo tam jako kdyby vidět nějakého mrčení při dojíždění do školy. Vlastně, že to zjišťoval až ve chvíli, kdy byl u té budovy. A ve chvíli, kdy jsme začali aplikovat nějaké znakování, už třeba doma nebo večer, tak vlastně najednou i on se dostával do větší pohody, že věděl, co se vlastně na něho chystá a co se bude ten den dít. Takže to pomohlo jak k nějaké základní komunikaci mezi náma, tak to pomohlo i k tomu osvětlení vlastně, co se vůbec v rámci toho programu bude dít. A on si i mohl vybírat, dostal najednou možnost vlastně volby si vybírat toho, co chce dělat a tak to vlastně to rozvíjíme. Takže jsme stále neverbální, máme nějaký funkční komunikační systém, který nám slouží velmi dobře a Vilča na něho funguje úplně výborně. A vlastně váš syn z toho, co říkáte, je nevokální, že nepoužívá mluvená slova, ale vlastně tam alternativní komunikace už je verbální, že je schopen pochopit, že znak znamená určité slovo. Výborně. A já bych teď promítla nějaké fotky a pustíme si videa, ať všichni přítomní mají trošku představu, jak taková intervence může vypadat. Já zkusím komentovat podle informací, které jsem dostala od Veroniky Vlčkové, a kdybych něco zapomněla nebo byla nepřesná, tak klidně zkuste mi do toho říkat a nejdřív promítnu fotky a pak změním zobrazení a pustíme si videa. Já jsem se dozvěděla, že máte výtvarníka, který velmi miluje vybarvování. Tady vidíme, jak vybarvuje vodovkama jako prstovýma barvama, ale mnohem větší zalíbení od počátku měl ve vodních omalovánkách. A Veronika říkala, že bylo hrozně těžký vlastně ho zpočátku od té omalovánky převést k čemukoliv jinému, že bylo nutné, aby si celou omalovánku vybarvil, teprve pak se mohlo dít něco jiného. Že první věc, na kterou se v centru vždycky těšil a vyžadoval hned po příchodu, byly vodní omalovánky.
Jednoznačně to vlastně byla jedna z prvních věcí, která se podařila a bylo to úžasné, protože to bylo propojení kromě toho malování vůbec nějakého základního úchopu čehokoliv, protože on to do značné míry úplně odmítal. Tužka pro něho byl totální nepřítel, to vůbec neznal. Myslím si, že ani moc štětce nebral do ruky a tohle díky tomu, že se měl tak silnou motivaci tu omalovánku dělat, tak vlastně měl i tu motivaci začít vůbec do té ručičky něco uchopovat v nějakým způsobem a začalo se to jako vlastně blížit vůbec k tomu, aby jsme mohli někdy tu tužku nějakým způsobem začít používat. Tak, výborně. A ještě jsem se dozvěděla o Willemovi, že je to experimentátor a že hrozně rád schovává různé věci pod různé hmoty. Tady vidíme figurky schované pod pěnou. Tady to vypadá na nějakou lega holku a tady asi panáčka. Tady trčí taky něčí ručička. A dozvěděla jsem se, že Willem velmi rád schovává cokoliv pod cokoliv. A to znamená klidně pod nějaké druhy kinetického písku a tak dále. A že ještě taky velmi rád rozpíjí různé obrázky. Tak tady pro změnu ukazuje znak schovat, a protože chce schovat něco tady pod kinetický písek. Veronika velmi chválila, že v posledních 2 měsících u Willema pozoruje obrovský rozvoj funkční hry, že si začal hrát třeba s vlačkodráhama, kam dává taky panáčky, jezdí, když někam narazí, tak okamžitě se podívá na dospěláka, jestli jak viděl tu srandu, že je nějaká bouračka a že se v tom velmi posouvá. Já bych to ráda uvedla do kontextu, no je to docela vtipné, protože některé z těch hraček, které jsou na obrázku, byly původně u nás doma a Willem si s nimi vůbec nehrál, ale jako vůbec, ani je jako kdyby neregistroval, čímž jako jenom umocňuju tu situaci toho, jak jako v jeho případě ten vývoj jde. Takže vůbec to, že se něco takového podařilo, byť to může spoustu rodičům připadat naprosto banální záležitost, takže vůbec to, že si s těmi panáčky začal hrát, že imituje to, co ti panáčci jako mají dělat, že se snaží nějak krmit, koupat, jako dělat běžné situace, to v podstatě kromě toho, že se je snažil ze začátku nějak zakrývat, tak vlastně vůbec jako neexistovalo. Jo? Vůbec nějaké prostě funkční využití těch hraček tam nebylo. Takže on se teďka vlastně vrací k některým hračkám, které měl doma a se kterými si vlastně vůbec neuměl hrát a já jsem vůbec netušila, jakým způsobem ho do té hry dostat. A je vidět, jak ho ta hra teď velmi těší. A že je schopen využívat taky různé typy vláčků, že není fixovaný jenom na jeden typ vláčkodráhy, že vlastně tomu se říká schopnost generalizace, že ze všeobecňuje tu dovednost a dokáže si funkčně hrát teď s více typama vláčku a dráh. Ten přenos té hry je teďka jako úplně bezproblémový, opravdu se tam neobjevují tady tyhle ty obsesivní věci, kdy ze začátku, když jsme začali chodit k paní Vočkové, tak on si tam oblíbil hrozně jednoho piráta a on v podstatě skoro nemohl odejít, jako kdyby, aniž by toho piráta jako kdyby neměl, jo? Tak výrazná byla ta jako kdyby závislost na té dané hračce, tak se mu to v tu danou chvíli líbilo, takže to se vlastně úplně podařilo odstranit a navíc, jak říkáte, to generalizuje, takže on si doma hraje s různými panáčky, kteří vůbec nemají nic společného s tím, co je jako kdyby v centru. Výborně. A tady je fotka ze začátku terapie, to je ještě v původních prostorách centra Tediro, které byly vysoko v patře. A od Veroniky vím, že Willem hrozně rád pozoroval z parapetu auta na ulici a tak hledali způsob, jak vlastně vnést nějaké zase funkční prvky do toho času, který by u toho okna chtěl trávit, protože kdyby bylo po jeho, tak by tam klidně byl sám a jenom koukal z okna, zatímco děvčata vlastně jakoby vnašily aktivity, třeba lepení nějakých obrázků a tak dále, aby tam byla nějaká interakce a zase se jeho herní dovednosti posouvaly. A vy jste mluvila taky o zaznamenávání dat, tak já se vrátím tady a promítnu jeden z formulářů.
A, a když se pracuje podle principu aplikované behaviorální analýzy, tak se v každé oblasti, která je cílem rozvoje, může to být třeba žádosti, může to být motorická imitace, může to být rozvoj porozumění řečí nebo aktivní pojmenovávání, se vlastně zaznamenává, jak rychle se dítě učí nové věci a kolik dovedností v dané oblasti vůbec má. A když se podíváme, tak tady vidíme vlastně, jak se Willem učil pojmenovávat různé věci ve znaku, a kdy v dubnu 2023 měl první 2 dovednosti, naučil se žádostí a ty se přenášely do pojmenování, ať již na obrázcích nebo reálných předmětů. A vidíte tady černou linku, jak mu postupně narůstá celkový počet dovedností, takže aktuálně na konci června 2024 uměl pojmenovat něco znakem u 41 slov. A tady ta modrá linka nám ukazuje rychlost učení v daném měsíci. Takže v dubnu se naučil 2 slova, v květnu 7, červenec po 1 slovu, a v srpnu zrychlení. A jsou některé měsíce, kdy třeba nedochází k nárůstu žádných dovedností velmi často, a to bývají nějaké prázdniny, nemoce a podobně. Vlastně ta míra procvičování není dostatečná k tomu, aby dítě si zafixovala danou dovednost a použila samostatně a správně. A vidíte, že tady to skočilo zase na 5 a na 3. A co mi přijde jako hrozně fajn, je ten trend, že celkově se zrychluje vlastně, jak rychle si dítě za měsíc osvojuje určitý počet dovedností. Máme tady rekord 7 a budu vám velmi držet palce, aby ta křivka prudce stoupala vzhůru. A u dětí s autismem je to velmi podobné, jako když my se učíme cizí jazyk, že vlastně čím více dovedností v dané oblasti to dítě má, tím rychleji může získávat další dovednosti, protože už to není tak těžké a neznáme. Jako první vám pošlu nebo pustíme video, kde Willem s maminkou natáčeli jeho aktuální znaky, které zvládá pro učitelky ve škole. Co je tohle, Valí? Kráva, správně. Co máš tady? Kůň, výborně. Co je na obrázku? Ryba, ty jsi úžasný. Co máme tady? Pták. A co je tohle? Kočka. A tady máme prase. A poslední. Co je to, Vilčo? Pes. Super práce. Krásně jsi ukázal. Zamávej, papa. A to mi přijde velmi důležitý kus, vlastně, když to dítě se naučí nějaké znaky, aby se všichni v jeho okolí dozvěděli, co všechno umí používat, aby vlastně to používání znaku bylo funkční a dítě se mohlo domluvit se svým okolím. Tak, tady vidíme ještě fotku Willema a rybiček v rámci rozvoji hry. A tady uvidíme video, kde se pracuje na rozvoji vokalizace, aby Willem začal používat mluvidla k tomu, aby napodoboval zvuky. A to je F. F. Ano, tam je F. A tady máme N. N. H. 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 Tam je správně, super. A dívej, a tady... Co ty se směješ, co? A tady máme U. U. Správně. Co tam máme dál? Tady máme A. Správně. Tam je A. Super. A Katka tady má E. Co si vybereš? Já můžu si vybrat. Vybereš písmenko. Co tu
P. Ne, to je G. Aha, G. A tady máme B. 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 Tam je B. Správně. D. D, ano. Co mi přijde extrémně důležité, že vidíte, že to dítě pracuje s velkou radostí. Nikdo po něm ani nechce, aby něco opakoval, ale tím, že dospělák mluví zajímavým způsobem, pojmenovává cokoliv, co dítě ti dává z písmenek, tak vlastně to dítě přirozeně má motivaci opakovat po dospělákovi a tam, kde už je to pro něj možný, tak to zopakuje a tam, kde to možný ještě není, třeba to D, tak si to jenom několikrát vyslechne a není tam žádný tlak na to, že by měl něco předvést a jde se zase dál. Tak, tady máme aktivitu. Zapneš? Pozor. Rychle, rychle, Vili. Pozor, pozor. Je. Tak a to je hračka Mlsný leon a je to taková desková hra pro děti předškolního a mladšího školního věku. Je motoricky poměrně náročná, protože na jazyk toho chameleona se naskladají žetonky a ty se pak takovou přísavkou sbírají a pro spoustu dětí motoricky je to hrozně těžké, proto tady je vlastně terapeutka vede ruku dítěte, aby mohlo být úspěšné v tom sbírání žetonku. Zapneš? Pozor. Rychle, rychle, Vili. Pozor, pozor. Je. Tak a ty děcka to mají rády. Tak a mě zmizela šipka, tak já to zkusím zmenšit, ať to můžu posunout. Tak a tady uvidíme video znázorňující, kolik různých boostek se dá dělat zase na podporu práce s dechem a práce na rozvoji vokalizace. Velmi často se rodiče vylekají, když se mluví o tom, že ABA intervence má mít rozsah nějakých 12 až 14 hodin týdně, aby byl znát efekt, že to je taková jakoby nejmenší časová dotace, kde se ukazuje efekt u těch dětí a velmi často jenom část hodin se odpracují v centru a zbytek je spolupráce s rodiči, někdy s pedagogy mateřských škol nebo základních škol, ale vidíte, že to není nějaké učení u stolu, ale je to spousta zábavných aktivit, kde ale ty aktivity jsou volené k tomu, aby to dítě se posouvalo. Že tady vlastně napodobuje pohyb, kde zakrývá konec trubky, podobně jak to dělá terapeutka a také ona vydává zvuky a on taky zkouší napodobovat to, co dělá ona a vydávat zvuky a zase nikdo mu tady nemusí říkat udělej tohle nebo zkus napodobit zvuk. A děje se to velmi přirozeně, protože je to zábavná hra, která to dítě v danou chvíli baví. A proto chce napodobovat. Pěkně sedíš, Vilčo? Tak tady vidíme, jak terapeutka dává žetonky ze zvukového Pexesa od Alby a před
dítě a protože ví, které obrázky dítě má rádo a které už umí pojmenovat, tak mu doma upekla perničky a ve tvaru daných zvířátek, aby mohli dělat takzvané neidentické přiřazování, kde budou dávat perničky k jednotlivým obrázkům a pojmenovávat je. Tak, výborně, hezky čekáš. Tak, Fili, přiřaď. Super, a co je to? Co je to? Kráva. Aha. Co je tady? A co je to? Kráva, to jsi hezky ukázal, super, Vilčo. Tak, přiřaď. No krásně řadíš, Vili. Paráda. Poslední. Hezky jsi to zvládl, super. A koukej, co já tady teďka mám. To je takové nachystané. Aha, jestli to ty poznáš. Tak. Milošku, co je to? Kočka, super. Tak a kde je kočka? Tam je kočka, paráda. Vili. A co je to? Kůň. Super. Co je to? Kráva, paráda, Vilčo. Super. Poznáš se tady? Práce, výborně, wow. Krásná práce. A tohle je? To je žába. Co je to? Žába. Aha. Co je to? Tak přiřaď. Žába. Super, krásně jsi to zvládl. Můžeš mít ty čokolády. Paráda. Čokoláda. Super, Vilčo. Vidíte, že perničky nebyly bezlepkové, zvládl je přiřadit, ani že by je chtěl sníst. A my jdeme dál. Co je to? Pusa, výborně, to jsi krásně ukázal. A co je tohle? Knížka, tobě to jde perfektně. Co je tady? Pirát, výborně, ty krásně ukazuješ. Vili, a ještě poslední, co je to? Čokoláda, super, ty jsi skvělý, tak můžeme tak zapnout. Vidíte, jak postupně se mu rozšiřuje slovní zásoba toho, co může pojmenovávat. Tak a teďka si ukážeme aktivitu na rozvoj porozumění řečí. Tak, super. A budeme dávat do krabice, jo, do boxíku. Tak, podej letadlo. Letadlo, aha. A jedeme, a jde do krabice, super. Tak, Vili, podej písek. Aha. Písek a jedeme. Super. Výborně. Tak, podej kočku. Paráda, super. Jedeme. Výborně. Tak, pozor. Podej strom. Výborně, jedeme. Šikulka. Krásný tebe. Připrav se. Podej žábu. Žába. Takže vidíte i takové učení a hledání v poli hodně předmětů a vlastně reakce na pokyn dospěláka může mít velmi zábavnou formu, a kde dítě spolupracuje velmi ráda. Tak, tady máme další aktivitu na rozvoj vokalizace. Super! Ty krásně mluví. A řekni super! Balon je poletáme.
A zkus říct ještě ba. Ba. Vidíte, že Willem tady má trénink takzvané echoické reakce, to znamená, dospělák řekne pokyn, řekni nebo zopakuj a vlastně vydá zvuk nebo slabiku a dítě, když zopakuje, tak se děje něco zajímavého. Tady Vilikovi se líbí, že mačká nebo možno trochu lechtá míčkama a tomu pomáhá být motivovan a k něčemu, co je pro něj těžká dovednost opakování. A my jsme moc nezmiňovali bráchu a mám informace od maminky, že vlastně Willem se o bráchu letoucí vůbec nezajímal a až v posledním období si začíná bráchy všímat a v rámci podpory vlastně sourozeneckého vztahu někdy se účastní oba kluci terapii společně. Já to možná tady trošku posunu. A vlastně účel tady té aktivity je jednak sdílet něco radostného, co je fajn s bráchou, ale také je to rozvoj motorické imitace hrubé motoriky, kdy Willem opakuje po terapeutce a vlastně čím lepší je tady ta dovednost, tím rychleji se učí nové znaky. A vy si můžete všimnout, já to za chviličku ještě na pár vteřinek pustím, že tady má figurku v ruce, kterou chce mít, je to taková jeho jistota, nikdo mu ji nebere, je to prostě něco, co není problém, aby měl. Hezky se i s tou figurkou v ruce zapojuje do aktivity, ale zároveň je to něco, co v případě potřeby na pokyn už je ochoten odložit. Paní Marie, já mám pro vás poslední 3 otázky a pak dáme prostor přítomným. Jednak se chci zeptat, s kterými odbornými pracovišti aktuálně nejvíc spolupracujete? Aktuálně to určitě, jak jsem říkala, stále pokračujeme v ABA terapiích nebo v ABA intervencích 3krát týdně a jedeme stále vlastně bezlepkovou stravu s doplňováním různých chybějících vitamínů v organismu a to chodíme zhruba co 2, co 3 měsíce na nějakou diagnostiku k paní Mikové. Jsme vedeni samozřejmě u psychologa, máme za sebou všechny ty klasické vyšetření, které jsou před diagnózou, ale jako kdyby aktivně docházíme, řeknu 1 za rok, 1 za 2 roky k psychologovi a to je, myslím, v tuto chvíli asi vše. A co mě velmi příjemně překvapilo a zaujalo, bylo, když jsme se spolu bavili před dnešním rozhovorem, jak vy jste zmiňovala, že v některém z speciálně pedagogických center neboli SPC je dáma, která je nakloněna aplikované behaviorální analýze, takže vlaštovky pronikají i do školství. No, tak bych to úplně nenazvala. Pronikly určitě do SPC, což nutně neznamená, že pronikly do školství, ale to je určitě debata zase na jinačí sezení. Ale opravdu tento člověk v tom SPCčku je opravdu na pravém místě a díky němu se vlastně daří dostávat ty věci, které se ty děti učí v těch terapiích a které na ně výborně fungují a které je rozvíjejí, dostávat i třeba do individuálních vzdělávacích programů těch dětí, díky tomu, že to vlastně to SPC dokáže s tou školou vykomunikovat a dokáže se to tím pádem dostat vlastně až do té školy a tam to samozřejmě jako
většinou narazí na nějaké limity a na nějakou praxi, ale opravdu díky ní se to daří dostávat už do těch doporučení speciálního pedagogického centra pro školy. A to považuji opravdu za velmi důležité. Výborně. A chci se vás zeptat, jak jako máma 2 dětí s poruchou autistického spektra čerpáte energii? No, asi nejvíc přírodou, ale paradoxně zase s dětmi většinou. Já si hrozně ráda jako pustím nějakou dobrou hudbu večer, nebo si zpívám v autě, takové úplně jako banální záležitosti. A já jsem díky své práci asi od přírody velmi sociální typ, takže mě velmi dobíjí lidé. Pokud jsem v kolektivu jako dobrých lidí, kteří jsou stejně naladění jako já, tak to je pro mě vlastně dobíjení baterií také. A proto jsem vlastně našla i nějaký smysl v tom dál nějak sdílet ty informace, potkávat se s těmi rodiči, dál být aktivní třeba v rámci toho SPCčka nebo v rámci paní Vlčkové. Takže v tom jsem našla vlastně jakési naplnění, které mi paradoxně dobíjí baterky, když to vypadá, že to je vlastně docela těžká práce. A já se vás zeptám, jaké máte poselství pro rodiče, kteří teprve čekají na diagnózu nebo se ji už dozvěděli u svého dítěte? To už, když jste mi to říkala na našem prvním setkání, tak jsem říkala, že co mám říct vlastně velkého, jo? aby jsme to nějak dobře zakončili. A řekla jsem to vám a řeknu to i teď. Hrozně důležité je si uvědomit tu svou vlastní roli v celém tom a to, jak moc je důležitá. Přestat se spoléhat na to, že ten problém za vás někdo vyřeší, jakékoliv odborné pracoviště, ti vám mohou různě poradit, pomoci, předat informace, ale tím konečným činitelem, který potom může opravdu něco jako kdyby pravidelně dělat a měnit, jste vy jako rodiče. A netrvá to ani den, ani týden, je to systematická práce za mě na roky. A jenom pokud jí budete věnovat dostatek energie a času a bohužel s tím spojených i finančních prostředků, tak si myslím, že máte šanci to dítě dostat prostě do takové fáze, aby neskončilo ve stacionáři, aby nebylo závislé na sociálním systému, aby nebylo plně závislé na vás a mohlo prostě být nějakým způsobem integrované do té společnosti, být s určitým handicapem, který si zřejmě jako ponese. Ale aby se to dítě s tím umělo vyrovnat, aby se to okolí s tím umělo vyrovnat, aby to dítě opravdu co nejméně mělo ty přímé projevy toho autismu potom v praxi. Tak, já vám děkuju. A v chatu máme komentáře a dotazy, tak já budu číst. A paní Jana píše, klobouk dolů. Nám na parování trvalo 4 měsíce, naučení 2 znaků půl roku. Trvá to, ale vyplatí se. A posílá srdíčko. Děkuji, držím palce, vydržte. Tak a ptá se, jestli aktuálně syn používá nějaká slovíčka. Slovíčka zatím ne, ale umí většinu samohlásek, nějaké základní souhlásky a začíná je párovat do nějakých základních slabik. Tak. Paní Hanka se ptá, dobrý den, kolik času denně věnujete doma terapii, kdy jste vy osobně v roli terapeuta? No, tak to je drsná otázka, že jo, to je taková jako podpásovka tohleto. A já jsem jako od přírody hrozně upřímný člověk, takže já to na sebe jako bonznu. Rozhodně to zatím není tolik, kolik bych si představovala. Žijeme v rodinném domě, s relativně hodně velkou zahradou, takže tam je strašně moc jako kdyby práce, která vás odvádí od té terapeutické práce. Takže aktuálně se snažím aspoň 10 minut denně opravdu věnovat té terapeutické práci s nějakými jako kdyby mezerami, ale stále je to jako u mě osobně na začátku a chtěla bych se jako kdyby čím dál tím víc tomu věnovat, ale ne vždycky na to je nálada, ne vždycky na to je možnost v rámci toho rodinného prostředí, ale to jako je jenom vymlouvání, samozřejmě z mé strany. Takže za mě by bylo ideální, kdybych věnovala tomu dítěti opravdu ve chvíli, že jsme jenom my 2 a spolupracujeme 30 minut. To je jako takový, to je můj znak ideál a zatím se k němu blížím. Takže zatím odpovím, že je to zhruba 10 minut denně terapeutické práce.
Zároveň děláte taky ale spoustu jiných aktivit, kdy třeba chodíte po lese a podobně a u toho Říkám, to není jako, že bych se svému dítěti za celý den věnovala 10 minut, tak to jako rozhodně není míněno, ale jako kdyby opravdu nějaké tomu učení v tom s nějakým jako kdyby smyslem, že třeba máme od paní Vočkové nějaké cíle, které se snažíme dosáhnout a že to třeba nějakým způsobem evidujeme, aby jsme to mohli si vzájemně potom vyměňovat, tak to je ten jako kdyby čistý čas. Jinak samozřejmě dneska jsme strávili celé dopoledne v dinoparku, odpoledne malovali na starý karton od televize, takže jako té nepřímé činnosti je tam samozřejmě mnohem víc, ale jako té čisté práce, jako takové, jak ji já chápu v rámci aby, tak to je ten čas, který jsem zmínila. A co mi přijde hrozně důležitý je, že mám zkušenost, že když rodič nasaje ty základní principy, tak vlastně pak velmi hezky sleduje, co to dítě zajímá a baví a systematicky jednoduše pojmenovává ty věci. A vlastně tím také jakoby doplňuje slovní zásobu dítěti zpočátku minimálně jako tu pasivní, ale také když třeba mluví s dítětem, to doprovází znakem nebo má oči na štopkách a vlastně pečlivě pozoruje, když to dítě vám něco ukazuje a chce pojmenovat, že to je také jako hrozně důležitý a rodiče znakujících děti to mají mnohem těžší než rodiče dětí, které už používají vokální řeč, protože zpočátku i vůbec naučit se koukat, jestli to dítě náhodou nám něco se nesnaží tím znakem sdělit, že to chvíli jako taky trvá a je to pozornostně docela náročný. No, ono se to jako, pokud to člověk začne trochu chápat ty principy, tak to jde opravdu velice přirozeně vlastně zakomponovat do jakékoliv denní situace. A myslím si, že to nějak začínám jako přirozeně dělat, byť ještě to říkám, stále je to za mě jako ve velkých, já jsem tomu velmi sebekritická, takže ve velkých počátcích, ale jakože třeba když se to dítě koupe, máme různě barevné balónky, tak se zeptám, jaká je to barva. Jo, jakože člověk začne ty věci tam jako kdyby spontánně vlastně jako kdyby zařazovat, ale je pravda, že pro mě jako pro rodiče pořád je to, že nad tím musí hrozně člověk přemýšlet. A to je jako docela vyčerpávající, že v podstatě pořád by měl být člověk o krok před tím dítětem. Když tady je ta terapeutka, má ty 2 hodiny té práce, tak ona jako relativně dobře ví, co za ty 2 hodiny chce udělat a je na to dítě připravena. Ale vy jako rodič takhle připravený většinou jako nestáváte, že byste ráno vstali a měli byste ten plán, co s tím dítětem chcete vstanout. Jako, tak to jako v praxi úplně nefunguje. Takže vlastně vyžaduje to strašně jako dávku pro toho rodiče nějaké časové investice a kreativy na to, aby vlastně byl o krok dopředu před tím dítětem a plánoval to, co vlastně ho chce v tu danou chvíli jako kdyby naučit nebo co chce zvládnout a dokázal to tam nějak jako rafinovaně šoupnout, tak aby toto dítě pokud možno nerozladilo, aby ho to bavilo a aby vlastně splnilo to, co chce. Ono to jako zní všechno strašně jednoduše, ale jako kdyby sparovat to potom v tom běžném životě rodinném, jako kdyby dohromady to jako není vždycky úplně snadné. Já mám navíc ještě toho druhého 9letého, o kterém se tady dneska ještě vůbec nemluvilo. A ten je, já říkám, že on dostal jako to mluvení za oba dva. Takže ten je zase jako naopak extrémně upovídaný a jako mluví skoro pořád. A čím víc je ve stresových situacích, tak tím víc mluví. A nebo tím víc něco chce. Takže vlastně ten neustále nabourává ty situace, které by mohly být ideální pro tu aplikaci toho, co ten člověk chce srovnou tu chvíli s tím dítětem udělat, ale má tam vlastně toho sourozence, který do toho jako úplně přirozeně vstoupí, protože se samozřejmě chce zapojit a vlastně takhle celou tu vaši jako kdyby práci naruší. Takže má to jako celou řadu vlastně specifik potom v tom rodinném prostředí a není to prostě ideální prostředí. Tak, paní Kamila píše, syn byl taky diagnostikován v logu v Brně, u nás to byla spíš úleva, že to není naší výchovou, ale že je někde problém. A my ještě chodíme do Sarimy a rány peče s Nuzelem. U nás byl pokrok po 2 letech, kdy se zapojil syn do atletiky, kam chodím s ním já. Sam si řekl při hře o míč. Tak, velká sláva. Autista a sport, to je jako malý zázrak, že jo? Takže to gratuluju, to je skvělé, že nějaký sport dělá. Tak, píše paní Lucie. A děkuji, že mám tu možnost s Vilčou pracovat. Je krásné pozorovat, kam až se posunul. Tak. A píše paní Vlaďka. A dobrý den, mohla bych se zeptat, jak řešíte finanční stránku terapii? Díky. Zatím to zvládáme řešit vlastních zdrojů.
A díky Tak, bohu za to, že se to zatím daří. Byť je pravda, že teď mám relativně čerstvě požádáno o nějaký příspěvek z jedné charitativní organizace, ale v podstatě ty poslední 2,5 roku práce táhneme jako z vlastního rozpočtu. tak, paní Jana píše, dobrý den, a jak se u syna projevovala vývojové zpoždění před diagnózou? Moc vám děkuji za sdílení a držím palce, ať se syn neustále posouvá a zlepšuje. Děkuji moc. V jeho případě my jsme jako byli opravdu hodně velcí laici, takže pro nás to asi úplně nejvýraznější byla ta řeč. To, že vlastně nenaskakovala, že nemluvil a vlastně nebyl schopen žádné funkční hry, kromě telefonu. Takže to asi byly jako kdyby 2 nejstěžejnější věci. Dneska zpětně asi bych řekla ještě, že jsou to ty jako repetitivní, třeba takové ty klasické autistické ručičky, když se něco líbí, tak to, protože třeba starší syn tady ten prvek má taky a dlouhou dobu jsme to jako kdyby ignorovali. Takže to jsou asi jako kdyby tyhle základní věci. U nás opravdu to bylo všechno, vlastně celé to spustilo to, že nenaskakovala ta řeč. Vy jste říkala, že zpětně jste si uvědomila, že vlastně taky nebyla hra. Založená právě na imitaci. Že jako dneska zpětně, když to soudím, tak bych řekla, že opravdu totálně chyběla možnost a schopnost imitovat, která ho potom jako kdyby vlastně limitovala úplně ve všech oblastech jako přirozeného života, protože vlastně nic jiného to dítě na tom začátku jako kdyby nemá. A pokud nedokázal imitovat a neměl žádný jiný prostředek, tak vlastně se ocital jako opravdu v koutu a neměl vůbec žádné prostředky, jak se dorozumět, jak vůbec navazovat nějaké sociální kontakty a toho vlastně jako limituje do dneška. Jo? Ta neverbálnost je obrovský sociální handicap. Paní Bára píše, dobrý den, byla jste ještě někdy s Vildou na pobytu v Brně, si myšleno logoklinika a pak se ptá, jaká byla odezva na paní Míkovou od ostatních odborníků, například neurolog, pediatr a třetí dotaz, jestli chodí na logopedii. Děkuji. Tak já možná začnu od toho posledního. Na logopedii nechodil, protože žádný logoped s ním jako neměl pracovat, vzhledem k tomu, že nedokázal ze sebe dostat ani nic, ani písmenko, tak vlastně logoped moc nevěděl, co s ním. A já jsem, byť poradě logopeda, nevěděla, co vlastně jako s ním mám dělat, protože nic takového jako kdyby nedokázal. Na klinice logo už jsme nebyli, nebo respektive takhle byli. Byla jsem tam, myslím, ještě na opakovaném psychologickém šetření. Zase jsme potřebovali nějaké papíry, takže spíše z toho důvodu. A byla jsem, myslím, ještě jednou i u pana psychiatra, který nás tam tehdy vyšetřoval. Ale opět spíše z toho důvodu, že jsme potřebovali nějaké podklady pro diagnózu a pro SPC. Ale jinak je to pro nás jako relativně daleko. Byť je pravda, že tihle odborníci, tím, jak je to vlastně soukromý sektor, ale jako kdyby spolufinancován z veřejného zdravotnictví, tak tam jsem většinou nikdy neměla problém získat termín. Ať už šlo o psychiatra nebo o psychologa a ty termíny byly takové opravdu velmi rozumné, třeba v průběhu 2-3 měsíců, s tím, že když někdo jako kdyby vypadne, tak můžete být na nějaké čekací listině, ale určitě to nebylo, že by mi prostě řekli, jako my vás vůbec ani nevezmeme, ani vás nenapíšeme do čekací listiny, jak se jako úplně běžně tady v regionu třeba v případě psychiatrů stává, jo, to je jako skoro nesehnatelný prostě materiál. Takže tam jsem jako vždycky měla tu jistotu toho, že se tam k ním dostanu, byť tam budu muset samozřejmě jet nějakou delší cestu. A ta třetí otázka bylo co, jestli mi to můžete, Diano, zopakovat? Určitě ráda. A jaká byla odezva na paní Míkovou od ostatních odborníků, například neurolog, pediatr? Já si myslím, že paní Míková zatím jako hodně předběhla svou dobu. Tou svojí jako kdyby znalostí a hloubkou informací ohledně fungování fyziologie těla, propojení metabolického a řekla bych neurologického systému. Takže jako vysvětlovat tohle pediatrovi, a teď se omlouvám, on tady totiž můj pediatr dneska je i připojený, spíš paní pediatrička, to jako kdyby nemá moc
jako kdyby smysl, ti lidé nemají ty informace tak daleko, takže byť s paní pediatričkou se dobře znám a spoustu věcí konzultujeme a její syn chodí s mým synem do 1. třídy na speciální školu, takže se jako dobře známe, tak vím, jaké jsou ty limity a možnosti té pediatrické péče a vůbec jako kdyby těch informací, proto říkám, že paní Míková je za mě člověk, který je dneska, co se týče toho množství a těch fakt, jako podle mě opět o 10 let dál, než jako kdyby tady někdo je. U neurologa se upřímně, jako přiznám, jsem to s ním jako kdyby nekonzultovala. Naše neurologické vyšetření proběhlo asi tak jako u většiny lidí, to znamená takzvaným tím natočením toho mozkového EEG a jako informací, že ty obloučky nejsou tak zakřivené, jak by měly být, tak to mi asi jako bohatě stačilo. Zatím mám teďka doporučení, abych se s nějakou neuroložkou jako kdyby potkala a probrala to třeba více z té více odbornější stránky, ale zatím jako kdyby to pro mě, to neurologické vyšetření bylo opravdu velmi nedostačující a ty informace, které se ke mně dostaly, jako vůbec nic neměnily. Jo? To bylo jenom konstatování nějakého faktu. My jsme šli potom za 3 měsíce ještě na jedno EEG, kde teda se prokázalo, že se to nějak jako nehorší nebo to nemá žádné tendence a jako to byl v podstatě výsledek neurologického vyšetření. Tak tam jako taky nevím úplně, co bych v té době, kdy jsem se to dozvěděla, když jsem u toho neurologa byla, tak tam jsem jako neměla s nima moc jako o čem debatovat. Tak a poslední komentář. A paní Jana píše, cílené parování je vždy super a hodně to dítěti dá. U nás teď vidím, že nejvíce dceři dává to, že děláme běžné věci spolu, nebo že kolem sebe prostě existujeme. Stále častěji napodobuje naše denní činnosti, ten běžný nudný život a takzvané nic nedělání dává někdy mnoho. Aba se nám taky vžila pod kůži a vlastně už tak fungujeme dennodenně. Tak. Skvělé zprávy. Hlavně fakt, aby ten rodič se dostal do té pohody toho, že to má pod kontrolou a že to dokáže zvládnout, to je asi na tom všem to jako nejdůležitější, protože pokud mám možnost se s některými rodiči bavit, tak buď to jsou příliš na začátku té cesty a důvěřují stále tomu, že to za ně systém vyřeší, anebo už jsou v totální depresi, že už jako neví vlastně co dál, že už všechno vyzkoušeli a že už vůbec jako nevědí, co by jim mohlo dál pomoct a vlastně nemají chuť a nemají informace, které by je dál jako kdyby posouvaly. To jsou jako kdyby dvě takové roviny, se kterými se nejčastěji setkávám, takže pokud už jste vůbec v tom, že jste abou prošli a jako pochopili jste to, sami v sobě jste si to srovnali a řekli jste si, že to prostě máte pod kontrolou a že to chcete pokračovat, protože tomu věříte a že vám to dává tu sílu vůbec jako kdyby každý den vstát a jít to udělat znova a prostě s tím dítětem pokračovat, tak to je na tomto asi jako kdyby úplně nejstěžejnější. Dostat sám sebe prostě do nějakého klidu, pohody, že to zvládnete a že jsou tady lidi, kteří vám jako v tom případně pomůžou a že to prostě v žádném případě nejste sami. A ty věci, které vám pomůžou, nebo ty, které vám radí, tak prostě fungujou. Úplně regulárně fungují a nejsou nijak zvlášť složité. Tak, výborně. Já vám moc děkuju. A my jsme se domlouvali, že vlastně taková velká samostatná kapitola je zkušenost se školským systémem, ať už s Vilemem a základní školou speciální, nebo se starším synem a integraci v běžné základní škole na 1. stupni. A my jsme se s paní Janasovou domluvili, že uděláme ještě jednu kecárnu, kam přijde jako host 18. srpna v pondělí, kdy se budeme věnovat zkušenosti rodiče se školským systémem 2 typů. Takže jste srdečně zvaní. Děkuji všem za dnešní pozornost a za dotazy a budeme se těšit společně v dalších kecárnách. Mějte se hezký večer. A paní Janasová, moc krát děkuji za vaši ochotu sdílet váš životní příběh s vašimi kluky. Také moc děkuji za pozvání, přeji všem pevné nervy, hodně štěstí na té cestě a budu se těšit na viděnou zase v srpnu. Naschledanou. Naschledanou.